Dámy a pánové, já vás tady vítám na tom F1 eventu. Jo, není tohoto, nebyl stream, to je takový krátký sestřih, takový jako highlighty by se dalo říct, kvalifikace. Tak si to pojďte užít. Mám je? Jo. Aha. Ne, tak je to na tobě, je to kvalifikace prostě, 20 minutová. Do piči. Ok, tak já jdu. Okay. Už tak jdu na to. Raky. Jedu hned. Kde se zapěla to živě vysílání do toho? Ty vole! Dobrý, jdem. Kak, ty vole, těsný, ty vole. Ten nevypnu, kousi. Kamo, já se... Jo. Kamo, já jsem hnedka za vama. Já jsem poslední, kamo, já jsem hned. Jo, nejsem poslední. Nechce, že já jsem za mama. Jo, a ještě počas asi taky dynamik, jo, takže kdyby náhodou se fakt stalo, že to, kdyby náhodou se stalo. Já jsem se díval, na lidi se nebude, co jsem viděl, jsem se díval. Kamu, ten kde je v Mercedesu, on se extrémně seká mi. Kdo? Tomík je v Mercedesu. Ne. Nech mě předjet. Já třeba vidím úplně normálně. No já tě vidím, že se kámo ze strany na stranu úplně kýmácáš. A já vidím, že ty máš špatný internet. Tak to je vzájemný. Kurva. Co jsi sekal? Ne, o to jsou za záču, ne. Tak z toho se dneska já jsem udělal, no. Kámo, to je líchá moucha po celou. Aspoň jsem si udělal před sebou místo. To bylo taktické. Jej to meď. Ty za chvilku poznáš, o co mi jde. Co? Nic, nic. On chce vzít tvoje DRS-ko. Jo, aha. Ne, DRS-ko mám i tak. A jako slipstream. Ne, slipstream. Ne, slipstream ne. Slipstream. Kolik máte v roce baterky? 40. Ono se to samo stejně v té kvaldě. Já už doháním mefy. Ty jsi špíča debilní, vole. Kamu vykliplená. Jde v tom Alfa Tauri, vole. Jdi se zabít, ty jsi mě posral, kamo, rychle kolo. Jo, ty zatáčil, vole, vynesl jsi mě úplně do štěrku, ty píčo. Tak se sklidníme, hoši. No, ty jsem to taky chtěl říct, no. Tak se dívej, kámo. Je to jenom event, jo, hoši. Jo, vole, to je, ale... To je závod. No právě. Kdyby jsem se o něho ojebal, tak... Prostě mám po kvalifikaci. Dívej si. Jestli takhle to budeš dělat v závodě, tak to bude velký špatný. Nemáš po kvalifikaci, máš ještě 14 minut. Já vím, ale tak když si urveš zavěšení, tak si skončil. A on tě urval? Ne, ale musel jsem jít až do štěrku. Že přejel přes celou prostě trať a byl pomalej. Jsem byl na levý čas. No, na levý části a já jsem, když jsem tě dojel, tak jsi byl uprostřed. Nechápu, proč vyjíždíš tak debilně na štěrk. No, vyjíždíš v blbě ztrati. Já jsem pátý, what the fuck. Jo, dobrý, už nejsem. Tomáš, ty pro mě totiž musíš dojet to kolo, víš, aby ti to jako zhodnotilo, kolikátej seš. Já jsem si to... Já vím, že by nejste jako zvyklý jezdit normální kvalifikace, jo, ale... Co napsal? Jako GG, ale co tam bylo za obrázek? Krysa. On jako Krysa. No. Jo, zkus se ještě rychle připojit. Ok. Co? Třetí Jarda, nemyslím. Třetí je Mefy, čtvrtý je Tomáš a poslední Jarda. Ha? Kvůli blbé penalizace. Počkej, jak to, že spekli mod, a jo. Že to máš něco, to u tebe ukazuje, že máš křížek.
Nebo už ne, možná jo, ne. To je kvůli Wi-Fi, zavři tati. Ale mě to... Tak ne, jedu, já jsem si myslel, že jo, tak ne. Ne, jsem debil! To je blbec, kámo. No ale víš co, ale já si pak zase dám hardy, víš co, kámo. Aha, no. Mně se extrémně lagujete, hoši, třeba. Jak máš blbou Wi-Fi? Hej, ale Dane, tak jsi debil! Co ješ, jaká jsi úplně někde jinde? Doslova jsi spawnul přede mnou. Tak spawnul, tak to je tvoje Wi-Fi, já to nemůžu. Super. No. Debilní lagy. Ale mě to neukazuje, že na tabulku a tak dá, takže... Super. A jako vy už jedete nebo nejedete? Jedeme. Jo, Tomáš, ty tvůj bod je čtvrtý. S tím, že budeš brzo třetí, protože Tomik musí jet do boxu. A tak kámo, mě si to, že nechápeš. Půjdeme to na ten Halloween. Jo, my půjdeme to hrát GTAčko. Po eventu. Víš co, mohl bys to zkusit, protože už je novej týden, že jo? Tak třeba by to mohlo fungovat. No prostě... Dobré, jedeme dál. Co, udělal jsi spinalu? Ne, neudělal. Udělal jsem driftalu. Přes celou tu dlouhou zatáčku, kámo, jsem to prostě prodriftoval, kámo. Aha, co? Teďka mi napsali pit window. Takže jo, oznamujou to. Kámo, ale ten můj drift. Já to potom pošlu, kámo, to bude úplně mega dobrý. No, můj taky byl dobrý. Ale na ten tvůj se nikdo neptal. Mine! Quit to mine! Quit to mine menu! Ale mě by to někdy mělo ukazit ty světla prostě a to. Protože když jsi měl tantry a tak mi to ukazilo ty světla už ty poslední rovince. Jo. Počkej, kámo, co je? Tomáši, uhni. Dobrý. Jo, dobrý. Co Tomáši, jak jsi udělal? Čel, ale já jsem čtvrtý. No, jsi před mapem, no. A safety car. Kvůli komu jak safety car? To nevím. Taky ale nevím. Já jdu do boxu, holku. Já taky. Kámo, pošli, děláte si srandu. Vy někde, já teďka můj náskok. Kámo, yes. Let's go. Yes, holku. Yes. Tak vážně, kámo. Co se stalo? No je safety car. Je safety car. Jo. Kde, tak rychle. Už se joinuju do session. Rychle kámo, musím tam být rychle. A ty jsi daleko od boxu. Ale já vím kámo, prosím, ať to je prostě to kontrol, prosím. Hele, dáš hnedka čtverec a hnedka dáš trojúhelník na sebe. No já vím. Hej, a ty jsi nestihnul jet do boxu. Dane. Já jsem nejel do boxu, no, já jsem nechtěl do boxu ani. Už tady má černou obrazovku, hej. Yes, kámo, tak toto byla ta nejlepší možnost. Jet do boxu, hochu. Stavuj, jeď jak já doženu safety car. Tak ti řeknu, jo? Ale já mám prý zasavy. Jo? Co? Co ti to tam píše? No že, to že jsem přijel, co je? No, za to, že to předjet, tak zůstal 5 sekundovou penalizaci za to, že se to snaží předjet. A jo, 5 sekund. A nebo že se šel strašně rychle, i když to... Počkej, a když mám 5 sekund penalizaci, tak jako... co s tím, to? No tak až pojedeš do boxu, tak tam budeš čekat. Kam, Jardo, jak se ti líbí? Tak hned jak bude. Jak se ti líbí to, ta nová McLaren liverka? Ty vole, jakoby... Nic moc. Je pěkná, je hodně pěkná. Hej, hned uhněte, ty jsou okolo, hned uhněte, prosím. Hned běžte na druhou stranu. Oši? Proč? Tak nic. Protože potřebuju, chci za... Protože potřebuji srát. Toho, za Dana, chápeš? Chci závodit, a ne, že mi to tam posedete
že mi budete blokovat. Ještě mi sekejte, jo. Já budu jezdit v rovince, takže. Kamo, hej, ale můj náskok prostě, chápeš? A už. Uhněte úplně, běžte. Přede mě. Zelená vlaka, dejte již tam. Já už můžu. Uni. Přijdu, já jedu. Kurva, do prdele. Co děláš? Och. Katože po pice Jardo, ty jsi mi zničil spoiler. Jaký illegal overtake? Kámo, chápeš, že on přijde, on mi zničí spoiler, ještě mu tam píše illegal overtake. Kámo, Jardo, ty jsi taková monkey. Kámo, mě tam někdo vysekal, že jo? No dobra, kámo, to mi kámo. No super, kámo, hej, do mě to napravil Jarda, zničil mi spoiler a kámo... A jak k tobě illegal overtake, vole? A já dostal jsem ještě illegal overtake, kámo, chápeš? Že jsem tě, kámo, předjel mimo trať. Jarda neumí řídit, chápeš? On mě prostě vytlačí, kámo, ztratě do štěrku. Co? Kámo, já miluju tu ten Jardu v internet, kámo. Co děláš ty? Co dělá tvůj internet? Já jel rovně doslova. Kámo, doslova, já tě chci přijde zprava a ty se mě tam doprava teleportneš, kámo. Tak já uhnu doleva a začnu tam pořit. Ale já se doslova... Kámo, můžu... WTF, kámo, já vidím, že se tam normálně, že dáváš točky. WTF, tak seš debil. Co děláš? Doslova jsi mě vytlačil. Kámo, reálně ty jsi to na mě napral zase, úplně stejně jako předtím. Dobrý, no kámo, tak mám zničený spoiler. Teďka už úplně. A potom najdeš na tati úplně od někud jinut. Jak se přidáním za tom chatu? Jako? To on co byl clean. Kámo, to mi go až moc brzy, kámo, než po těch zatáček, kámo. Kámo, já se hodně brzdím, tak... Tady neutoč, ty debile! Víš proč? Já jezdě tak pomalé, protože... Já jsem začal brzdit. Chceš se rozbít, vole, ještě víc, než seš? já jsem začal brzdit, já jsem řekl, že to není dobrý nápad potom. Kámo, ty chceš umřít, vole, ty se chceš rozjebat, vole. Ne, já chci to první místo zpátky, protože to se vůbec nezasloužíš. Prosím, pojď. Okej. Dvě. Dělej. Tak, 22. To byly skvody, yes, já to byly skvody. Mám 2,2. Je taky. To bude na těch slot, to bude na těch yes, slot, já se vrátím na prvním místě. Já ne. Yes. Já se nemůžu vysvět. Kamu, chápeš, já teďka budu muset najet. Kolik máš starý gumy? My máme všichni nový. Jo. A jo? Co děláš, ty vole? Zpomal steak si. Tomáši, věď sratě, prosím. Aha, tak ne no, tak oni se beru a... Tak asi rybno. Okej. Okay. Jo. Teďka. Jo. Věď sratě. Sratě věď. Kamo, proč mi to tak pomalu je debilní? Díky. Kamo, já chci Tome, jen, vole, co děláš? Tome, musíš jestli proč mě blokuješ? A tě neblokuju, jenom mě totiž Jarda blokoval, víš? Doslova, ale mě to nejelo. Tomáši, co děláš? Tomáši, prostě vytlačil ztratě. Ale chápeš, že ty chceš tady úplně k ničemu. Mefi, ty jsi fakt cripple doslovný. Tomáši, ty jsi hrozná v opice. Víš to? Tomáši, jsi udělal na sval, nebo jsi hodil drift? Já jsem drifta. Kámo, prostě... Díky, kámo, vy jste fakt cripple. Tomáši, ty jsi málem sejmul, chápeš? Jardo, uhni. Ne. Tak čau. Tak to se neudělá.
Super, fakt, Mefi, ty seš fakt doslovná píča. Mefi, ty seš takový... Ještě se tomu směj? Kamo, ty tlustopr jeden. Jarro, uhni, ty se... Jarro, uhni. Máš 3 sekundovou penalizaci. Máš 3 sekundovou penalizaci, ne. já můžu dohnat Tomíka, uhni. Ne. Ok, jak chceš. Kamo, ne, že tam vysekají ty oba. Že tam vysekají oba bez taky. Jarno, můžeš uhnout do řitě. Neuhnu, vole. Nebuď prodávat pozici jen tak. Však je to úplně k ničemu, když máš 3 sekundovou penalizaci. To je jedno. Mám to do tebe nahulit? Tak se dojebeš ty. Co napíneme? Kadržu. Kam to jde hropa vidícho? Krom toho, jak tam Jarda čuká. Se cítím strašně dobře. To je dobře, ty tlustoprde. To je dobře, kámo, ty debile. Píču. Kam měří 150 cm a 300 cm do šířky. Jarda to pokazil, takže... No samozřejmě, že mi zase semka vyjede, takže ho, ne, takže ho nepředjedu. Ne, díky. Já mám kůč. Jardo, nebo spíš pojď, ne? Jardo, proč bys to dělal? Ty jsou debilové. Kámo, chápeš, já ho předjedu a on mě prostě nabere a vytlačí mě úplně ven? No jo, Jardo. Aha, nasers. Nejvíc se dan udělal, Tomáš. Cože? No, takže, ono to bylo takhle. Takže Jarda, poslím se tak, že vytačil Dana, protože Jarda chtěl, aby byl druhej, že jo? Ale on měl 3 sekundy no. Penalizaci, protože oni, že ho byli zračně u sebe. Takže Dan, teďka první se zatáčce ho vysekal a jeden F. Jo. Takže já bych teď myslím, že se zasloužil tak poslední místo. Jako sorry, ale kamo klidně, Dan by byl druhej. Třetí by byl Tomáš CZ, čtvrtý by byl Mefi a ty by byl úplně poslední. Ach jo, krásný druhý místo. Dane, gratuluju za druhý místo. Víš, jak to uděláme? Takže já první teda. Já jsem druhý, protože já jsem předjel Jardu. Já jsem předjel Jardu a on mě nabere a vytlačí mě ven až na štěrk, kámo. Jo, já jsem to viděl, aby já jsem to viděl. Přede mnou. Já jsem to viděl, že jsem jel dozadu a jak je tam Jarda vytlačil. Blokuje mě, abych k tě nemohl dohnat, abys to... Hele, takhle, znám pozice, takže první já, druhej Dan, třetí Tomáš CZ, čtvrtý Mefi a poslední Jarda, abych to udělal. Můžem. Je to nespravedlný. Kámo prostě... Čtvrté místo Jarda, poslední je Mefi, protože prostě, že jo... Mefi byl předjetej dvakrát okolo. No a jo, no. A Jarda ne? Ty seš třetí. Gratuluju. Díváte se na toto. Na... Teďka na tady tu animaci. Jo. Jo, kámo. Dobrý, doufám, že se vám ten event líbil, pokud ano, dejte like, pokud nemáte rádi Jardu, tak napište do komentářů a dejte like a odběr. Mějte se hezky a čau.